Čau. Po týdenní pauze kariéra vašich hráčů a hned vás budu šokovat. Dva z vás ji ukončili. A překvapivě jste se stali i zaměstnancema, tak jsem vás trošku upravil a vy máte nějaké nadějné výhledy do budoucnosti ve vašich kariérách. U zbývajících hráčů už to asi já nebudu, protože se do toho netrefím, a to je jedno. Tak se to pojďme užít a jdeme na to. Pojďme na tom, tak jak jsme zvyklí, takže Abery Aquanom, hráč Kukinka. Reputace čtyřhvězdičkový brankář, stále neprodejný v Anglii 137 zápasů. Myslím, že minule jsme se dívali na jeho reprezentaci. Další zápas už má 100, 100 264 utkání za uh, Newcastle v poslední dvě sezóny. Vidíte, je to relativně v pohodě. Trošku se zhoršil v čistých kontech, to si musíme říct, oproti sezónám, kdy dělal v pohodě přes 10. Tak tady se došlo k mírnému zhoršení, pojďme v rychlosti se mrknout, jak se dařilo Newcastle, který skončil třetí a předtím byl šestý, takže vypadá to, že si Newcastle říká, že nejlepším útokem, nebo nejlepší obranou je útok. Ty já to vidím ten čtyřikrát Tottenham, tak se mi chce blít, pane bože. Kdo opět spadl Wolverhampton, toho se možná podíváme u dalšího známého hráče pro nás. Vidíte, nejlepší střelce, asi vám to nic neřekne. Už jsou to hráči, genéři, Ho, co se dá dělat. Jsme v roce 2039, 16. sezóna, co byste taky čekali. Pojďme na dalšího hráče. Tím dalším je Pedro Churibaldi, žádné zápasy v reprezentaci, nevím, jestli jsem to minule říkal. Hráč, který dlouhou dobu byl v Plzni, podle dneska strda. A poslední dvě sezóny je Dobře, byl. Tři sezony jedničko v Aiku. Vypadá to, že se před něj na poslední sezónu někdo dostal, takže dalších 10 utkání, devět inkasovaných, čtyřikrát x čisté konto, Hor, horší onocení, to možná byl i ten důvod propadu uh, v tom Aiku. A chtěl jsem se podívat na smlouvu. Smlouvu má ještě na dva a půl roku vyprší až v listopadu. Je otázka, zda bude chtít zůstat v Aiku k který mu tak nějak spadla, nebo spadl na pozici dvojky, to uvidíme v dalších dílech, vypadá to, že se nikam zatím neponáhla a jako brankář má před sebou ještě klidně, klidně 6-7 dobrých sezon, uvidíme zda teda zůstane v Aiku, nebo se rozhodne někam přejít vidíte, že těch zápasů a kteří nemám moc, dlouho mu to trvalo, než se prosadil ale ve Švédsku mu to zatím celkem šlapalo, tak uvidíme, jak to bude dál. A já vlastně trošku tak zapomínám, že my jsme v polovině sezony uh, Alstvenskan, a tam možná bude kde 10 zápasů, jasně. Takže to jsem se trošku nechal unáhlit. Uh, uh, Aik tu má jeden titul, jinak to je Djurgarden. <laughs> uh, Vždycky to tým vypadá, to, že v poslední době je docela hemegon. Uh, takže stále jednička, a uvidíme, kolik zápasů teda stíhne a zvládne. Pedro Čuribaldi v AI Stockholm. Janská cel. Člověk, jenž má asi nejdudnější kariéru ze všech. Celou dobu v, na, v Slovácku je volný v tomto chvíli. Jak, jak, dlouho jsi volný? Ty jsi volný už čtyři roky? Eh, to je nějaká Ty jsi musel stát volným někdy teď v tomto chvíli jsi ve Slovácku 30, 38 jasně. Takže ty jsi propadl zpátky do běčka a díky tomu jsi tam trošku asi zasekl. Kde jsi zase na druhou stranu odehrál spoustu zápasů. Uh, no a uděláme to jednoduše. Uh, to všechno svítí, že mám narazně, mě to tak štve. Uh, že žmada, tady Janská cel. Ukončíme mu smlouvu. Uh, že máme ten, ten končit smlouvu, teď v tom chvíli bys měl být volný, je tomu tak, a to zkusím ještě na chvíličku posunout a uvidíme, zda se někam přesuneš, protože jsi tam zabugovaný a to my rozhodně nechceme jinak celkově. Pouze 80 zápasů za Ačko Slovácka, uvidíme, zda si tě někdo podepíše nebo ne. To ještě posunu o jeden den, abych to ještě to musím uložit, musím na to zapomenout. A my jsme se neposunuli o ten celý den, ale měl, měl bys být bez smlouvy, a teoreticky si tě může podepsat dokoliv. Ano, tak to vidíme, volný agent, žádan i hlavou, no uvidíme kam přestoupíš. A hned tady máme Martina Pištiče, který se přesunul do Saudské Arábie, plat 430 tisíc euro, no, to by se asi dalo chápat. Hráč, který si v posledních letech udělal takový pěkný to Klo bych vrátil se zpátky do Nápole, kde byl jedničkou. Moc si mu tam teda tou jedničkou nevedlo, 6,74 hodnocení, tady. A poté v Altaje, za 10 milionů do Arábie, hodnocení 7,42. Hodně, hodně dobrý. A vypadá to, že si Pištič nakonec najšel nějaké to místo, kde by se mohl klídečku prosadit a odchytat pár desítek, možná stovku zápasů. V Nápoli to asi nevyšlo, v Itálii to bylo takové na hrodolu. No, tak uvidíme, jestli si konečně našel své vysněné místečko na zemi. Maestro Kici, hráč, kterého jsem trošku skruvil, ale hráč, který se přesunul do trenéra brankářů, chtěl jsem si to vyzkoušet. Překvapivě přišel do Krému, a my tady Mitadik, Jo, vidíme tady, že byl propušen při volném přestupu a nastoupil jako trenér brankářů. Ne, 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 chyba, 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 to jsem se tady díval špatně. To je hráčské. Nevidíme tady, zda to byl přestup nebo ne. Rozhodně Kremone se tým v sérii A, 17. místo. A rozhodně budeme dál sledovat, co bude ten, ten náš první zaměstnanec ukazovat rozhodně to není špatné, vypadá to zatím docela zajímavě. A sportovní chování 5. Ajajajajaj. Aj, aj. E, no dobře, a, a tam by mělo být asi čím víc tím líp, není to jako kontroverze. Ale uvidíme jakým způsobem se bude zlepšovat, protože tak to zlepšení je brutální. A necháme ho tak být, uvidíme co se dál bude dít s ním. Pojďme na obránce. Bob Daniels, ten se rozhodl, že na starý kolena bude asi cestovat. Kanaděn 141 utkání v reprezentaci, 10 branek. v vidím tady koncentrace 20. Já už z toho moc nepamatuju, přece jenom je to dvě sezóny, co jsem to dvě sezóny. Dva týdny, co jsem to napsal, nahrával. Jeden týden nebyl. Tady ty časky mě docela baví. To 56, Porto 48. Zůstal tam dvě sezóny. Do Monaka za 52 milionů. Kde to vypadá, že si našel pozici jedničky a jako z Holandska do Anglie, do Portugalska, do Francie. To je zajímavý koloběh, čtyři dobré kvalitní země, uvidíme zda ve Francii ukončí v Monaku kariéru. Vypadá to, že by mohl hodnocení velice výborné, kariérní hodnocení 7,04 setiny. To je super, 7 bránek, 18 asistencí z pozice středního obránce, není to vůbec špatné. Zatím se za Monaku netrefil, uvidíme, zda se mu to někdy podaří nebo ne a zase ho nikdo opět neskouš koupit. Smlouvu má ještě na dvě sezóny, 1,1 milionu, což je pěkné. Mě by zajímala jedna věc, jestli tady stále trvá oblíbený personál, ale já to nikdy nevidím neoblíbený personál. Eee, oblíbené kluby stále jenom Monterey. Eee, to asi budeme muset editovat osobní údaje? Na oblíbení, stále je to kapo a je to dokonce i Filip Jusic, což vůbec nevím, kdo to je. To vůbec nevadí, v oblíbených klubech, oblíbení PSV, skoro fanoušek. No a my se rovnou můžeme podívat na Roba, pokud se mi to podaří, ne, dobře. Půjdeme, ro, půjdeme takhle. Uvidíme, co Rob Daniels alias uh, Dexter. Ten je v tuto chvíli v Lyonu, takže se potkává se svým bratrem v Ligue An. Ovšem, otázka, jak to bude trvat dlouho, protože žádan Interem a Al Ahli um, vypadá to, že přestoupil, už, už jsme viděli ten přestup, ale moc se mu tam nevede. Tak to je, že to člověk, který prošel to spoustu, Uh, prakticky se do Ligue 1 vrátil, vzal to trošku obklikou přes Ajax, Bundesligu a Premier League. V Lyonu teda uh, dost zápasu, trochu nechápu, proč to má tak málo zápasů odehráno. Um, nejdřív se asi pojďme mrknout na to, na zranění od roku 2036 tu jsou dobře, i tady k stánce se to je pohmožené kolení vazy a zlomený kotník, což je dohromady ho stálo 19.10.38. což znamená, že ty se zvrátil a doslova a do písmene se okamžitě zlomil kotník. 6. Týdnů. to bylo trošku díl, teda. Takže v tom, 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 tom roce zužován, uh, trablemy, že jsem se chtěl podívat, koho máš, ale ne. V tom základu jakoby hraješ, jen prostě máš trošku smůlu na zranění a za tebou tu dokonce žádného dalšího pořádného stopra nevidím. I... Teoreticky samozřejmě Karim Bohre může hrát. Pak už to je Ayuso, který je taktej zraněn, tři až pět měsíců, no, Leon asi na ty zranění má docela štěstí. No nic, nebudeme to tady dál pokoušet, jdem se podívat na dalšího z vás, a to kajaka. Kajak stále v loku Vltavín, kde má už odehráno 103 zápasů, 3 branky. Je to taková jeho úroveň, ta druhá čefle. A vidíme, že dál odehrává spoustu zápasů. Je teda fakt, že v poslední sezóně už toho bylo trošku méně, 16 utkání, plus dalších 7 z ale jedna asistence, sezonu předtím 1 plus 3. A vypadá to, že i Kajak se konečně našel svou správnou velikost týmu a našel si tým, ve kterém se teoreticky může stát legendou. Samozřejmě žádné zápasy v repre, 6 utkání do 21 let, ta kvalitka tam hold nebyla u něj, ale alespoň se dokázal prosadit v Lokoviltavín. Alfons Repa, hráč, kterému už je 100 000 let. Smlouvu na dvě sezóny. Teď mě napadlo, že jsme se nepodívali na to, kolik měl ještě kajak. Ale myslím si, že kajak měl taktož na dvě sezóny. Ne, kajakovi teď končí smlouva za 20 dní, tak to bude zajímavé, zda kajak dokáže prodloužit smlouvu nebo ne. Nebo možná ukončí kariéru. Kdo ví. Ale pojďme se věnovat Alfonzovi Repovi, hráči. Jenže má zajímavé atributy, Stále je to vládce vzdušného prostoru nad Juventusem. V posledních dvou sezónách 54 utkání bez gólu, bez asistence, hodnocení k 6,9. To je takové průměrné dobré hodnocení. A řekněme, že těch zápasů v Juventusu už hromada. A řekl bych, že by teoreticky na 300 mohl došsáhnout. Musel by ještě prodloužit smlouvu Zas na druhou stranu, kolik hrál do Bonucci do, Juventus, ten tam hrál snad do 8.30, ne? Nebo tam ještě stále hraje, já moc italskou ligu teda nesleduju. Ale rozhodně, Alfons Repa, zajímavý to hráč, věřím tomu, že ještě jednu smlouvu podepíše, pojďme si podívat na to, kdy ji podepsal, podepsal 38, takže před rokem a půl, věřím tomu, že Juventus si ho bude chtít podržet a půjde dále. Je to fakt zajímavý ten příběh, že on se vlastně jako neprosadil v Sasuolu. odkud si ho vykoupilo Paris Saint Germain, kde se tak nějak jako tak trošku jako začal prosazovat a pak ho okamžitě skoupil Juventus, kde se stává legendou. Zajímavé, co? Jaké kolotoče se občas stávají. Filip Palec, hráč, kterému taktéž trvalo prosazení si další dobu a vypadá to, že si našel velice dobré to místo, kde má plat přes 2 miliony euro měsíčně. Samozřejmě z Manchester United, kde jsme ho viděli, toho moc neodehrál v té sezóně 2037-38. Prakticky krásných, vyhozených 403 milionů. Teoreticky ovšem poté Al Atihad si ho koupil, takže United to vyhodil jenom 16 milionů. Tam se okamžitě stává hvězdou 4 góly, 7 asistencí, průměrné hodnocení 7,8. Pokud je to z pozici obránce, tak jsou to skvělé čísla. Dvakrát hráčům utkání. To se mu mimochodem podařilo i v Manchesteru United během těch pěti zápasů být jedenkrát hráčům utkání. I tak se bohužel tam neprosadil. Co se dá dělat? Na obránce, na křídelního obránce 70 branek, 55 asistencí. To jsou výborná to čísla a možná fakt škoda pro něj, že se nedokázal prosadit trošku dřív. Protože začal hrát až někde tady pořádně pravidelně, což znamenalo 7 let ve 23 letech. Co se dělat? A uvidíme, zda Filip Palec dohraje sezónu na Arabském polostrově, nebo se někde přesune, o něho teď učí na pravého bránce, což je podle mě škoda ho přeučovat v 32, tam se to asi moc nenaučí. Jinak fanoušek z party Prahy a Opavy, která spolu budou hrát semifinále poháru, myslím, že mi to nevíde třetího čtvrtý na to se podívat na pohár, ale uvidíme. Je to v týdnu, bohužel. Snad se dostanu na stadion někdy jindy. A pojďme se podívat na Mildu. Já ještě nechci ukazovat, kam bude přestupovat, protože měl smlouvu na poslední rok. Pojďme se podívat, jak se mu dařilo. Volendán, uh, Volendán, já teď si nejsem myslím, v které části Holandská je. Si odskočil Milda do Austrálie, do Melbourne Victory na Jednu to sezónu, poté odešel do FC, volená zpátky, kde si odehrál dalších 22 utkání, připsal si 3 asistence a teď musím něco říct. Co ty děláš, Mildo? Pačemu? Ty odcházíš do klubu Krylia Sovětov? Ty nevíš, kde to je? <laughs> Jo, ja, trošku jsem se učil, když se dávno v rusky <kly> a Milda tam přistupuje, no tak to bude stranovní. 600 tisíc euro, vypadá to, že Kryl Jasovětov neví, koho se mají koupit, a tak si koupili rakbistu. Tím bych to ukončil. A máme tady tureckou telenovelu alias Omela Kaso, který je opět žádán, tentokrát Žironou. Skoro pokaždé, když se na ně díváme, tak je někým žádán. V tomto chvíli už je to 210 utkání za Galatasaray za nějakých 8 let, což je výborné to číslo. Celkem se tam začíná připisovat docela dost asistencí v té předposlední sezóně 0 plus 5, dvakrát hráč utkání v té další 1 plus 7, v obou dvou případech hodnocení lehce nad 7, co si víc přát. Manchester City se asi od Kevina De Bruyneho přece jenom něco málo naučil, no i když on tam... Tady asi Kevin ještě asi byl, <kly> ale Tohle to bylo docela dost nepovedené angažmá, no, ale co? Pro Galatasaray zadarmo, myslím si, že i kdyby odešel smlouvu má ještě na dvě sezóny, tak si myslím, že v Galatasaray si můžou pouze mít ruce za to, jakýho hráče si to přivedli. A máme tady k Mikio Nakamota, který nezměnil své působiště, jinak zdravím Greena, Uh, doufám, že se ti oba dva tvé milované McLareny vybourali v první zatáčce. <laughs> uh, jo, ty to vlastně vidíš v neděli a v sobotu už byl závod. <laughs> Zrada. <laughs> Jinak tady vidíme 26 utkání ve třech sezónách po sobě. 6 plus 7, 3 plus 5. Po každé hodnocení těžce přes 7. Vypadá to, že portugalská liga mu velice, ale velice svědčí. Ono taky i v Kypru se mu docela jako dařilo. Je to tak zajímavé, že přes, přes Anglii, Německo, Holandsko do Portugalska další to hráč takovou prazdnáční cestou. Všem vidíme tady 59 gólů, 85 asistencí, 39x hráč utkání. To jsou skvělé čísla, 337 utkání. Uvidíme, kam to dotáhne, jestli to bude tahat dál v portu. Smlouva na rok, což je zajímavé. Otázka zda tady teď v tom chvíli není možnost nějakého přestupu. Otázka kam? Já bych zůstal v portu a prostě to tam dohrál v klidičku. Podle mě 3-4 sezónky, což je dalších 100 utkání. Proč ne? A máme tady dalšího v úvozokách Portugalce Santiona Magoni. Ten tam přestoupil po té půjčce, kdy jsme se divili, zda Benfica za něj vysolí 75 milionů euro tak ono se to stalo, jak Santiano tak už přišel, prošel přes Německo, tam se prostě tento rok všem dařilo. V té sezóně 10 plus 10, 7x hráčům tkání, hodnocení 7,42. Já myslím, že když to viděli v City, tak si museli říkat, ty vole, my jsme možná pustili až moc dobrýho hráče, kterému jsme mu nedali skoro vůbec čuchnout. Uh, jinak je sranda, jak málo co tady vypadá. <laughs> A v té další sezóně tam byly nějaké zranění, to už jsem se díval, 7 plus 5. Celkem je to 78 branek. Jasně, když bychom do toho chtěli nedopišit, tak bychom mohli odečíst spoustu branek v nižších soutěžích, ale to budeme dělat až někdy jindy. A rozhodně zajímavý to přestup. A komu se daří víc? Benfica anebo Portu? Um, vypadá to, že v poslední době víc benefice přece jenom mají tam lepšího záložníka. Tomáš Ok, hráč jenž přestoupil do sluného Chorvatska, kde jsme to vlastně vůbec neviděli po dlouhé, dlouhé době z Plzně. Vypadá to, že si tam připisuje další asistence, i když ne takovým tempem jako v Plzni, kde začíná mít nesmyslné množství asistencí, tak v Osijeku zatím po každé čtyři asistence hodnocení blízko k sedmi. Je teda fakt, že spoustu těch zápasů je z lavičky a je otázka, zda jste Plzně, byl dobrý nápad odcházet, když už si tam dostal to místo, které si tam vyseděl, co se dá dělat. Smlouvu ještě na další dvě sezóny, 31 tisíc euro, velice hezký plat. Za rok si tam na ten domeček asi vyděláš. A uvidíme, zda se v osvěku dokážeš nějakým způsobem zlepšit, protože teď je stínový záložník? Obrana? Proč, pane bože? Víte, úplně... Jako jasně chápu ty obrané zákroky obsazování 16 17. Why not? Ale jako s agresivitou 5 na stínovém záložníkovi sakra zatažený tvůrce hry jak víno. No, nebudem tomu radši nějak moc dál říkat, protože by se to možná mohli i nervnout, co se s ním osy jak snaží dělat. Oh! Aha, to mě trošku překvapilo. Máme tady prvního člověka, který uh, ukončil svou kariéru. A to je Petr Wagner. Jsme se podívali na statistiky kariéry, kdy jsme ho naposledy viděli v Christian Sundu na hostování. měl by dostal 19 utkání, dvě asistence, průměr 6,73 a rozhodl se ukončit kariéru. A stáčí se teda s což je zajímavé. Um, mm, mm, je volný agent. Necháme to tak. Jediné, co mu změníme. Editovat osobní údaje, se to ne. Uh, editovat údaje o zaměstnancích. Zvedneme mu potenciál na 150 a takhle to potvrdíme. Stavající schopnosti necháme mu 40, ať je to takové zajímavé. A trošku mě překvapilo, že zrovna Petr Wagner ukončil svou kariéru, která byla, no, jak to říct, taková, taková zvláštní. Když se mu dařilo, tak se rozhodl přistoupit, když se konečně prosadil. trval mu to strašidelně dlouho, prcky se prosadil až někdy v 26 letech v Holandsku. A když se tam prosadil, tak se rozhodl jít na sever. No, asi to nebylo na rozhodnutí, co se dá dělat. Takže Petr Wagner, ani já, Petr Wagner, Pedro Sa 22 je prvním hráčem, kterým ukončil svou kariéru. A občas se mrkneme na to, jak se mu daří v roli skauta, Kdo rozhodně nekončí svou kariéru, to je Bill Bockengrou. Hráč Inši žádám AC vysel, což je... A portugalský klub, jasně. Um, rovnou se asi můžeme podívat na to, jak se mu dařilo ve zvole. Kde se podařili dostat do E eh, redivizí kde vlastně zaznamenal jeden pát, v tomto chvíli 1 plus 7 a předtím 2 plus 4 vypadá to, že si konečně našel ten správný klub, kde se mu daří a trošku i dostává, nebo trošku dostává spoustu příležitostí, teda fakt, že ve West Brunviči tam toho taky odehrál velkou kupu, no a co se dá dělat z vole, mě zajímavý klub, můžeme se mrknout, 17. místo, což znamená pát do nižší soutěže, jestli se nemýlím. A je, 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 takže teoreticky by se mohlo stát, že Bilbo by mohl změnit působiště, když spadl se zvole, je mu přece jenom zatím 31 30 let, znovu má ještě na jeden rok, takže si myslím, že nějaká ta částka by zvole mohlo velice rychle odměčit, odměkčit, hlavně když přišel zdarma a uvidíme, si změní klub, anebo se rozhodne to dohrát ve zvole. A přesouváme se ke křídlům, kde máme Michala Macha, hráče. Zajímavý to křídlo, jenž má smlouvu na poslední rok v Coventry, který si ho vykoupilo z Leav, z týmu, kde se dokázal zajímavě prosadit. Opět teda se vrátil do Championship, kde se mu už několikrát dařilo. Ovšem, tentokrát v Coventry nedostal moc příležitostí, připsal si celkem 24 startů, z toho 20 startů bylo z lavičky, i přesto se dokázal připsat 4 branky, 2 asistence, hodnocení přes 7, předtím v Le Havre si během 25 utkání připsal 3 plus 7, takže kariérně to je 53 plus 48. A trošičku si říkám, že škoda, že se neskusil vrátit zpátky do Španělská a prakticky pobíhá mezi Anglií a Francií, kde no, v té Anglii se mu přece nedařilo v tom readingu ty, ty dvě sezóny. Tady ty byly docela dost brutální, 21 na 21 plus 20 za dvě sezóny. Uvidíme, zda v Coventry dostanou rozum a dají mu čuchnout více, anebo zda Michal Mach tam bude hrát stále nějaké ty šestery housle. A ještě co bych zapomněl říct, tak se Coventry dostalo do Premier League, což je docela zajímavé, ještě mě šokuje, že se tam dostalo Petersborough, že vyhrálo, je to pár zajímavých vítězů, ale pojďme raději dál. A tím dalším je nikdo jiný než Pedro Garcia, který je v Astonville, hráč, který tam měl dostat kupu příležitostí a taky se to tak stalo. 400 utkání už má ve své kariéře. Je teda fakt, že něco málo bylo v Benfice B. Ale v posledních dvou sezónách, kde přestoupil do Aston Villa, tak v Premier League se dokázal udržet. 27 utkání, 5 plus 2, v té další sezóně 24 utkání, 2 plus 4, po každé hodnocení přes 7. Aston Villa, 15. místo. Je to takové nahoru, dolů, hodně dolů, teď už zase zpátky nahoru. 15. zase 15. místo. No, uvidíme, co Aston Villa, jestli se tam dokáže nějak zastabilizovat. Zatím to vypadá tak nějak zvláštně. A uvidíme, co Pedro, který má smlouvu ještě na rok, uvidíme, zda ho Aston Villa zkusí nějak speněžit, anebo si ho nechá a zkusí si z něho udělat nějakou tu legendu, když asi těch 192 utkání jen tak nepřekoná z Atalanty. Další to polokřídlo, poloutočník, Emmanuel Josy, hráč Jenč se mu tam někdo vysmál za to hostování ve Fiorentíně, kde byl nějakou dobu a vůbec si nezahrál. Docela dost podobné to bylo i Vláciu, ale poslední dvě sezóny v Marseille, takže se potkává s dalšími hráči. A si připsal 16 utkání, 4 asistence, hodnocení 7,15. Trošku nechápu, že mu nedali víc čuchnout, když má dobré hodnocení, spoustu asistencí předtím, že ho ze 17 zápasů 1 plus 8. Teď 2 plus 5, 22 utkání, 7,30. Kroutím tu nad tím hlavou. Polovina zápasu, nebo všechny zápasy samozřejmě byly v základní sestavě. Dvě z lavičky. Je to trošku škoda. Pojďme se podívat na zranění, jestli tam nějaké nebylo vážnější. Vypadá to, že docela dost zranění v posledních týdnech a měsících. Prakticky promarodil rodil si 9, 11, 12 týdnů, 3 měsíce. O, to je hodně nepříjemné. Z toho spondyloza k páteři, musím se podívat, co to je. A na štědrý den si to ještě udělal. Kontakt s hráčem v tréninku. Ty vole, kdo trénuje na štědrý den? <laughs> ha, tak to musí být super. A jako, asi pro mě nějakého specialisty v nemocnici. Na <laughs> štědrý den. pri.

to by to by až další to hráč, který ukončil kariéru, prakticky pouze si zahrál v, v Malé Boleslavi, poté nějaké to hostovačko. A myslím, že jsem mu tady nějak propouštěl, odešel teda do Slavoje Vyšehrad, kde si připsal tři góly, osm asistencí v druhé nejvyšší české zautěže. Sedmkrát hráč utkání, hodnocení 7,36. Vypadá to, že tam někde mezi první a druhou ligou byl jeho skutečná kvalita. Celkem 300 na utkání, samozřejmě spoustu to je v Bčku. 56 gólů, 52 asistencí, 45 krát hráč utkání. No a rozhodl se ukončit kariéru a stát se manažerem ve 4, 2, 3, 1. To je jeho styl, který bych chtěl hrát. Uvidíme zónový styl obsazení. Uděláme mu to stejné, co v předchozí editovat údaje o zaměstnancích potenciál, mu dáme 150. Kdyby někoho zajímalo, Zidan má něco kolem 180. Kdyby se náhodou nějakým záhadným způsobem to by to až dokázoval zlepšovat, tak se na něho pak, když tak mrkneme, ale stavající schopnosti 38 bude mít těžké vůbec najít nějakou tu práci. Takže další hráč, tedy ukončil svou kariéru. Jan Kálecký, druhý to člověk, který odehrál spoustu utkání v Mladé Boleslavi, bylo zajímavé, že v Barnley, nebo poté, co odešel z Mladé Boleslavy do Barnley, si odehrál pouze dvě utkání. Poté ovšem přišel do Kádízu, odkud odešel Michal Mach a připsal se tam v 32 utkáních 9, 9 ne, 9, ne, 6 gólů a 17 asistencí, což z toho bylo 7x hráčům utkání, průměrné hodnocení 7,51 a že by Jan Kálecký konečně našel nějakou svou dobrou to štaci přece. No, mladý Boleslavy se taky dokázal poté prosadit někdy v 25, počítám dobře 7 let, 16 plus 7, je 20, ve 23 letech, ve 30 opustil teda. Mladou Boleslav Barny se to nepovedlo v Premier ale v Karizu ano, mrknem se, jestli to, oh, první místo, a řekl bych docela dost jednoznačně podle toho, 91 bodů, takže tady si Jan Kálecký, ne, suverénně nejlepší asistent, po, po, postupuje s KDZ. O, teda, soutěž víš? a uvidíme, zda tam dokáže udržet. KDZ předtím spadl, přitom hrál hodně solidně, dokonce v sezóně 32-33, šesté místo. Jinak hrál takový pohodový střed, tak uvidíme, jak to bude teď jestli se tam dokážou rychle vrátit a jak se bude dařit právě uh, Janu Káleckému v La Leize. Tom Arturson, hráč, kterému končí v Udine smlouva a je žádán uh, body popřípadně Tarnanou, takže pravděpodobně do série B. Pojďme se podívat, jak se mu dařilo v Udine, v který, který je v série B, odkud no, přistoupil z Kordoby všem se nějak v té první sezóně potom přestupu nějak ne a ne zlepšovat, i když on vlastně v Udené byl i předtím, jenom tam byl on tam vlastně byl předtím, když odešel z Beneventa a tak trošku se mu tam dařilo, Antwerpy jasně, Kordova zpátky zavolný, jasně, tak ale viděli jsme na něm, pojďme ho vrátit zpátky 24 utkání, 21 z lavičky, ojojoj prdský hodnocení 6,78 a z těch čísel bych řekl, že moc času nedostával v další sezóně. Jeden gol, zase všechno z lavičky. Takže ze 40 utkání pouze 7 základů, hodnocení 6,9, to se zlepšilo. A uvidíme, co se bude dít právě s Tomem, jestli někam přestoupí nebo ne. Slovo, smlouva mu končí, to je bary, pojďme se podívat. Tak tež oba dva ty týmy hrajou série B, otázka zda Daternana například nespadla, vypadá to, že ano a teoreticky by mu možná i série C mohla tomu vysedět. Přece jenom asi už vyděláno nějakým způsobem má, no 10 000 euro, to není úplně nic moc na Itálii, ale předtím nějaké ty penízky podle mě v momentu jsou vydělat musel. A jsme u ofenzivních záložníků, kde máme tady Santi Papa alias Tenčího na Ráčenž, odehrál 119 utkání za tajsko, připsal si 48 utkání, a jak už to tak bývá, opět je na vlastní přestupové, nebo na vlastní žádost je na přestupové listině za 30 milionů euro. Za Wolverhampton celkově už odehrál 249 utkání a od těch sezon, kdy v Čempu hrál neskutečně a přepisoval se tam Dubly, tak trošku zešel ze svých kvalit. Ovšem, i 33 utkání v Čempu, kdy v 30 bylo z lavičky si dokázal připsat 7 gólů a 5 asistencí průměrné hodnocení 7 v Premier League mu to, to už nešlo 22 zápasů všechny z lavičky 4 góly, 1 hráčům tkání hodnocení 6,73 což je trochu škoda 4 roky předtím dokázal dát v Premier League 11 branek celkově má tenčí 153 branek co někteří nemají ani zápas, tolik zápasů 72 asistencí 27 krát hráčům tkání kariérní hodnocení 7 bez jedné setiny. Uvidíme, co s tím bude dál, jestli teda po x letech odejde z Wolverhamptonu, nebo se pokusí se probojovat zpátky do uh, do základní sestavy. A jestli jsem si dobře vzpomínal, tak Wolverhampton opět spadl, je tomu tak. A uvidíme, zda teda asi tenčí opět podmaní čemp, anebo se změní a půjde třeba do Portugalska, kde odkud tak trošku zešel, moc tam neprosadil, v Benfice teď by mohl. Tak uvidíme. Dáme si bago, alias oblíbenec smrk, který zjistil, že nemá žádnou práci, že nový update nepřinesl žádné nové klíče, ano, samozřejmě bavím se o češtině, člověk, kterému to předlouho trvalo, než si vůbec našel nějaké to místečko, kde by se mohl prosadit, Nakonec je to Sassuolo v sérii A, připisuje si tam spoustu zápasů, všechno v základní sestavě, 3 plus 6 a 7 plus 9, to je paráda, 52 branek, 44 kariérních asistencí, 6 krát v utkání, průměrné hodnocení 6,88. No, no, mohlo by se trošku zlepšit, to uvidíme. A smlouvu má smrk ještě na rok, což bude zajímavé, co s ním Sasuolo zkusí vymyslet, rozhodně by tam měl zvládnout odehrát 200 utkání, pokud ho teď neprodají. A otázka kam ale. Já bych si ho nechal a udělal bych se z něho legendu, nechal si ho do 35 a pak ho pustil třeba zpátky do, a nevím, kde se poprvé prostě děl do Cvikau. Další to ofenzivní záložník, Petr Valenta, člověk, Kujenč končí, smlouva, vlastně ve chvíli se vrátí z dovolené, tak bude bez práce. Dva zápasy za reprezentaci českou, to je zajímavé. A zajímavé je to, že z Lille, kde se mu za stolik nedařilo, dostal nabídku na stování do Trojs, kde mu to tak nějak vyšlo. 25 utkání, polovina z lavičky, polovina v základu, 2 plus 2, hodnocení a uvidíme, ne, tak má ještě na jeden rok v Lille smlouvu, mu končí pouze to hostování. O volitelný budoucí poplatek skoro 9 milionů euro, to za něj troj si troufnu říct nezaplatí a uvidíme, jestli Petr Valenta ještě vydrží rok v Lille, poté ukončí kariéru, zatím to je z jeho pohledu takové dost neutišené. Možná škoda, že ho onehdy ten Galatasaray nevykoupil, a pak vlastně přišel zpátky do Monaka. No, uvidíme, co to bude dál. Zatím je to úplně zazděná kariéra. Bohužel, co se dá dělat. Rozhodně, kdo nemá zazděnou kar... karbenátku, karbenátkovou kariéru, je to Miloš Karbenátek, hráč, který už má 248 utkání za AC Milan, 97 branek. Takže Torsky může stoupit do ligových střelců přímo v AC Milan. Jasně, samozřejmě má tam nějaké zářezy, jak ve Spartě, tak v Tottenhamu. V těch nejvyšších soutěžích koukám, že mu to tak nějak, tak nějak vyjde, tak tak. Ale rozhodně po té překvapivě špatné první sezóně se tam dokázal neskutečně rozehrát. Po dlouhé době nedokázal strefit 10 branek a v té předchozí 14 branek, 8 asistencí, 7,48 průměrné hodnocení. V další sezóně ho asi spoluhráči tolik nenacházeli. 7 plus 8, 5 na stejné hodnocení, neuvěřitelné, kariérních, to je teda 111 branek celkem, 66 asistencí. Na ten to není, na ten čího chybí hodně, ale zase si teoreticky můžeme říct, že je to v mnohem těžší soutěži. A mrkneme se, kde je na tom AC Milan. AC Milan vyhrál titul a těch titulů má už Moment. Pět nebo šest? Šest v řadě, takže Karbenátek tam pomáhá získávat jeden titul za druhým a uvidíme, jak mu to půjde dál. Smlouvu jsem se nepodíval ještě, na dlouho má. Na dva roky věřím tomu, že AC Mladý bude chtít prodlužovat a udělat z něho jednu z dalších legend. A přesouváme se k útočníkům. Kapo Kakonír je žádan al -Hilal. Uvidíme, zda tam přistoupí nebo ne. Hráč, který mu se docela líbí na lavičce Tottenhamu, už je tam 10 let. Za těch 10 let taky dokázal nastřílet spoustu branek. Prakticky se nikdy neprosadil na pozici číslo 1. I tak dokázal z pozice, řekněme, střídajícího hráče střílet přes 10 branek. Ten poslední už se zhoršil, a myslím, že je čas na to změnit nějakým způsobem své místo smlouva ještě na další dva roky v reprezentaci 128 zápasů, 58 asistencí a uvidíme, co bude Hlaky předvádět dál. Zatím je to taková nudná jízda v jeho podání. Kevin Tomsa, hráč, jenže na vlastní žádost na přestupové listině za 70 milionů eur kdo by to dal za 32 letého hráče, no třeba Real Madrid by, ho, by, to mohl dát, nebo Al Atihad, kde už máme jednou hráče. Hráč, který zvládl za Manchester United odehrát 203 utkání a nastřílel tam 93 branek. To je solní to počin. Poslední dvě sezóny, stále z lavičky, ale stále hromada branek. Trošku nad tím kroutím hlavou, že v 31 utkáních nastoupíš 26krát Uh, z lavičky asi jako takový kanonýr a uh, žolík, že dáš 11 branek a 4x se staneš hráčem utkání v té další sezóně 28x z lavičky, 6 základ 15 branek 2x hráčem utkání 7,12 uvidíme zda, utečeš z toho Manchester United nebo ne možná by to bylo záhodno a uvidíme co bude s tou dál protože takový kanonýr to je opravdu škoda, že toho nehraješ víc. Jinak v reprezentaci 116 utkání, 68 gólů, takže porážíš zatím lakýho v téhle statistice a uvidíme, jak vám to dvěma půjde dál. Jinak tady vidíte nějakým způsobem, jak se vyvíjel Slovensko někdy kolem 80. místa a pak už se zlepšili na 35. Na to, že tam mají tři docela dost dobré hráče, jako je Repa, Tomsa, Kanonír, tak se toho zatím absolutně vůbec nic nevyvedlo. Pak se na to někdy podíváme trošku podrobněji. A máme tady k Tomíka, jenž jsme viděli, myslím, přestup do, ze Stuttgartu. Přesně tak. Přestup uh, z, z, Freiburgu do Stuttgartu kousek od sebe. Teoreticky, pokud si byl nějak dobře, tak se nemusel ani pořádně stěhovat. Ve Stuttgartu to ošel, bohužel pro tebe nebylo moc dobrý. Nepodařilo se ti to. Ovšem, přestoupil si do AZ Alkmaru, kde si okamžitě ujmul asi po jedničky 30 zápasů, 123 základů, 11 zbranek, 3 asistence, hodnocení 697, to je výborné. Celkem 309 utkání, 104 branek, já tady vidím, že bych tu musel docela dost branek odečít, odečítat, takže oh, tady je nánc, ajajajaj. Aj, aj, aj. Major League Soccer, teoreticky to je první soutěž, No, no, pak si to spočtu v klidu, ale tady to bude hodně, hodně zajímavé a asi i dost složité. No, pojďme na dalšího útočníka. Máme tady Františka Šiká, jenže žádán, chce o Virtus NTA, to je tým, kterému se hodně dařilo, stále nespokojen s finančními poměry klubu. Já už jsem to u někoho viděl, nevím, jestli to nebylo u tebe. Smlouvu máš ještě na rok na 30 000 euro, tak nevím, na co si v Boloni stěžuješ. Jsi tam sotva tři roky. A rozhodně jako jsi s lavičko a tak si dokázal dát 21 branek celkem. A po té, co se ti souzemtnu, se nepodařilo prosadit. Nebo prosadit. No, jako, no, bylo to hodně z lavičky, no, dobře. Manchester City taky ne, no. E, já bych si se k tomu dám moc nevyjadřoval. Prostě v Bolonii se ti relativně nedaří prosadit. Otázka, jestli v NT by to bylo lepší smlouvu na rok, ta částka by asi nebyla moc špatná. A ještě ke všemu, ze sedmého týmu NTA byla někde taky docela dost vysoko. Ona spadla? A je tady z NTA, 12. místo. Ze sedmého na 12. rozdíl 20 bodů, uvidíme. Jinak v Itálii prakticky vyhrávají jenom týmy z Milána. Yes! snad to i Mildovi už A my se můžeme posunout pomalu, ale jistě k posledních dvěma hráčům. Jedním z nich je Jan Suchopar, který se asi konečně dočkal a odešel z Manchester City za 12 milionů, se ho vykoupil Brighton, který si může hodně pnout ruce, protože ty jsi dal... to je Ty z jedné sezóně dokázal dát 14 branek, jo? předtím v 32 utkání a 20 bylo v základu. Tak vypadá to, že Haaland odšel do důchodu a ty skonečně dostal nějakou tu příležitost předvést Manchester City, že se tě nekoupilo jen tak na darmost. Když si dávno jste pric před XX lety, samozřejmě to vím spočítat, 13 let v Manchester City. Samozřejmě byly tam nějaké hostování, rok v Gironě, rok ve Watfordu, rok v Bayeru, teď do Brightonu. Uvidíme, zda tam dokážeš nastřílet nějaký pořádný počet branek, protože zatím je to 86 kariérních gólů. Z toho asi bychom museli něco odečíst 16, no vlastně jenom těch 16, takže teoreticky 70. To už je lepší, 30 branek do ligových kanonýrů. E, Běž zpátky do tablic, tam to dáš během jedné sezony. <laughs> A posledním, jak už to tak bývá, Kamel Hrubý, hráč žádám Al Hilalem. A viděli jsme tě, jak jsi přistoupil do Barcelony za 70 milionů euro a asi se tam dost drbají na hlavě, protože asi nebyli úplně s toho spokojení. Po 11 utkáních se rozhodli a čtyři brankách, že tě pošlou do Ren. Teď <laughs> se vůbec nehrál, ale to hodnocení 7,17, předtím 7,20. Hej, jako oni se trošku jako pokakali, ne? A pak v další sezóně sedm zápasů, pardon, jedna branka, hodnocení 6,9 a otázka, co bude s tebou, no, jestli přestoupíš do Al-Hilal, tak to ještě trvalo, se úplně tak nějak prosadil a přece jenom máš tady jako hromadu, hromadu branek v soutěžích, to pak spočtu úplně na konci, a za tři roky v Barceloně 35 ukání, 10 branek. To není moc, není to ani špatné, co by za to někteří ní dali. S tím patrem 631. Ale koupíš byt někde na, u pobřeží, jako když si chodit koupat. Opál, jsi na to dost. <laughs> Ale no nic. Díky, že jste koukali až sem, Na to zvládl, tak jste legendy. A uvidíme se u nějakého dalšího videa, které bude v úterý, měla by to být opova možná předtím bude nějaký short, to ještě nevím. To uvidíme až někdy, až bude na to čas. Já jdu asi na židovany, protože to stream a já jsem nějaký už teď unavený. No nic, mějte se, pardon. Čus.